Můžu? Jo? Žabetka má narozeniny, milion máme všani jediný. Štěstí, zdraví, štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Takže žabetku, všechno nejlepší. No, tak, přiťuknout. Na zdraví žaletky. Žaletka musí obejít každýho. Ať se nehubí moc. Ne křížem. A kdo bude chtít pak přidat, tak vám ještě přidám. A ne, že budete doma říkat, když jsme vám tady dávali opravdický šampaňský, řekněte, že to bylo dětský, jo? Davide, ty se neprojevuj. Nemusíte to najednou, jo? Kdo to nechce najít? Mamko, jen si to vypijte najednou. Tak.